Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího rozhovoru s Věrou Šourkovou. Ahoj, Věru. Ahoj, Adrianko, zdravím vás všechny. Dneska bychom měli spolu probírat léto z tvýho pohledu astroložky a numerologky. Jak se nejdřív máš? Jak jsi se měla? Mám se zajímavě a věřím, že to bude ještě zajímavější, že nás to trošku pozvedne. Tak povídej, protože jsme všichni určitě napjatý jak šandy. No, bude to zajímavé, jak jinak. Když se podíváme na červen, tak hned na začátku června tady máme úplně ve střelci. Je to 4. června a bude to zajímavý úplněk. Je to úplněk, který nás svým způsobem vede k nějakému duchovnějšímu ponoření se do vlastního života, do každodenního bytí a do hledání smyslu našeho života, do hledání smyslu toho, co děláme. V podstatě úplněk ve střelci znamená, že tu dobu je sluníčko v blížencích a je v opozici na lunu ve střelci. Čili máme tady osu blíženec-střelec. Tato osa je osou učení se, přijímání informací, předávání informací. Je to osa velmi taková jako zvídavá, pružná. Takže otevře se před námi téma nejenom smyslu našeho života, ale i téma toho, čemu se chceme věnovat dále. V té intelektuální rovině i v duchovní rovině. Je to o tom, abychom to, co jsme se doposud naučili, včetně vědomostí, schopností a tak dále, aby jsme nějakým způsobem zužitkovali, aby jsme to prakticky použili v našich životech. Takže to je takový docela zajímavý téma úplňku hned na začátku června. A potom tady máme 11. června, Merkur, což je planeta komunikace toho, jak myslíme, jakým způsobem komunikujeme s druhými, vstupuje do znamení blíženců. Tomuto znamení Merkur vládne, takže je zde doma. A my zřejmě pocítíme potřebu rozšířit duševní oblast, rozšířit své znalosti, vědomosti, pátrat po nových informacích a je tady i snaha vlastně se s druhými lidmi podělit o to, co známe, co víme, případně budeme zvědaví na to, co oni vidí, nebo co oni ví, jakým způsobem to vnímají. Takže to si myslím, že bude příjemné. No a hned poté, no vlastně předtím, pardon, pár dní předtím, Venuše, která zase pro změnu ovládá oblast vztahů partnerských i mezilidských, oblast lásky, tvořivosti, vstupuje do znamení lva. To je velmi zajímavé, příjemná taková kombinace Venuše, planeta lásky v ohnivém znamení lva, který je velmi láskyplný, vřelý, je to velmi vřelé znamení, takže Venuše se tady bude cítit dobře, i když, aby to nebylo až tak příliš jednoduché, ve znamení lva se aktuálně nachází i Lilith a právě během putování skrze znamení lva se Venuše s Lilith setká. A vlastně Lilith z podvědomí našeho vytáhne určité bloky, nebo abychom si uvědomili, jaké bloky máme v té oblasti lva, čili to je oblast nejenom tvořivosti, ale hlavně lev je takový vede nás k uvědomění si sebe sama. Vede nás k tomu, abychom byli sebevědomí. A ta Lilith vlastně vytáhne určité případné, tedy pokud máme nějaké bloky v této sféře a jelikož je ve hře i Venuše, což je
což je planeta lásky, vztahů, tak vlastně určité bloky může vytáhnout i z této sféry, co se týče vztahů, lásky a tak dále. Jinak 21. června sluníčko vstupuje do znamení raka a v tu dobu vlastně začíná léto. Máme letní slunovrat, takže 21. června oficiálně otevíráme léto, letní měsíce. Slunce ve znamení raka nás vede k uvědomění si vlastních pocitů, emocí, k takovému naladění se na to, jaké máme vazby s blízkými lidmi, jaké máme rodinné vazby. A tomu se budeme věnovat. Jinak, co ještě bude zajímavé, během června je to, že Pluto, který byl na, Pluto bylo krátce ve znamení vodnáře a teď je retrográdní, čili ve zpětném pohybu, tak se dostává zpět do kozoroha. Ještě na pár měsíců, bude to takový poslední výkřik let, kdy vlastně Pluto byl v kozorohu, což bylo od roku 2008. Čili teď definitivně se toto celé období během následujících několika měsíců uzavře a nastartuje se právě období nové, epocha nová, někdy v únoru roku 2024. Takže teď vlastně se započne takové to definitivní uzavírání určitého období, poměrně mnohaletého období. A my toho můžeme využít, že můžeme definitivně uzavřít, ukončit to, co nechceme přenášet dál do toho nového období. Takže si myslím, že červen bude jaksi velmi, velmi zajímavý. Co ty na to, Adriánko? Sedím a jdu tam. A sice to bude hodně týkat vztahů, jak sami k sobě, tak i všude okolo. Takže se asi všichni moc těšíme, až to tam pročistíme, profoukneme. Ještě bychom se mohli podívat právě na červen z pohledu numerologie, což si chtěla určitě říct. Červen je pod vládou čísla 6, což je číslo, které právě souvisí s našimi vztahy, souvisí to i s vůdčí stránkou osobnosti, ale je to vyloženě, šestka je vyloženě vztahové číslo, takže tady se skutečně otevírá téma partnerských mezilidských vztahů, jak to chceme mít, jakým způsobem to udělat, abychom se v těch vztazích cítili hezky, příjemně, aby se i ti druzí s námi cítili hezky. Docela se může v této oblasti nebo v tomto období jako když znovu otevřít případné, pokud jsme měli tedy nějaké záseky či traumata z dětství, z raného dětství, ze vztahu s rodiči, takže teď toto vlastně můžeme znovu nebo vyčistit. A číslo 16 vede i k tomu, abychom skutečně upřímně milovali sebe sama, abychom měli takový hezký vztah k sobě sama. Tak asi tak červen. To se vždycky hrozně lehce řekne, mít hezký vztah sám k sobě, ale a ještě, že nám v tom planety pomůžou. To je to nejtěžší vlastně, co tady máme. Dalo by se říct ke zpracování, skutečně najít a vybudovat si hezký, láskyplný vztah k sobě sama. Od toho se samozřejmě pak budou odvíjet i všechny ostatní vztahy v našem životě. Takže teď budeme podporováni právě v tom, abychom se skutečné sebelásce se trošičku vycvičili. A jak to vypadá v červenci, Věru? Odpočneme si trošku. Tak, koukneme se na červenec. Červenec otevíráme opět úplňkem. 3. července tady máme úplněk v kozorohu,
Zase slunce v raku je v opozici na lunu v kozorohu. A tady se, jako když zpracovává vztah k otcovským autoritám nebo k otcovské autoritě, a také se otevírá téma určité zodpovědnosti v profesní oblasti. Máme si uvědomit nějaké úkoly, nějakou zodpovědnost, které se budeme věnovat v následujících měsících v oblasti naší profese a seberealizace. Tento úplněk nás povede k tomu, abychom skutečně se postavili nohama pevně na zem. Ono slunce v raku je velmi citlivé, tvůrčí, ale až tak praktické příliš není. A právě ta luna v kozorohu, kozoroh je velmi praktické znamení naopak, takže luna v kozorohu nás povede k tomu, abychom na svoje plány se podívali takovým střízlivějším pohledem a skutečně se začali věnovat tomu, co budeme chtít fyzicky realizovat v následujících měsících. Během tohoto úplňku se Venuše ve Lvu právě úzce spojí s Lilith ve Lvu a ještě to bude ve volnější konjunkci s Marsem. Takže tady máme Venuši Animu, Mars Animus a Lilith, to je taková ta divoká část v nás, se hezky spojují. Takže to bude hodně zajímavé téma, které právě se odzrcadlí asi nejvíce v oblasti našich partnerských vztahů. Tady vlastně se, nebo budeme vedeni k tomu, abychom zharmonizovali ve vztazích to, co dáváme, s tím, co přijímáme, aby tady byla rovnováha. A je to o tom, nebo respektive nás to opět trošku pocvičí v tom, jaký máme vztah k sobě sama. Tady se to hodně odzrcadlí, možná to vyvrcholí, veškeré případné nějaké záseky ve vztahu k sobě sama. Takže to bude hodně zajímavý úplněk. Doporučovala bych kolem toho 3. července, pokud to bude možné, si vzít volno a abychom měli prostor věnovat se sobě a svým nejbližším, abychom byli v co největším klidu. Tak, co máme v červenci dále hezkého? Máme tady 17. července, ještě novoluní bude v raku. Toto novoluní se otevírá téma rodiny, rodinných vztahů i pocitu bezpečí. Nejenom ve vztazích v rodině, ale celkově. Jestli se cítíme bezpeční ve světě jako takovém. Toto novoluní bude ve volnější opozici na Pluto, protože Pluto se nám vrátilo do kozoroha. A vlastně tady můžeme transformovat případné naše strachy z něčeho, co neumíme pojmenovat, případné nějaké strachy třeba z toho, že se cítíme nějakým způsobem ohroženi, tak si můžeme uvědomit, že to jsou naše pocity, které pramení z nějakého zranění, zase opět zraného dětství. A my tyto nejistoty, strachy, obavy můžeme zcela transformovat a můžeme je zcela pustit. Takže to si myslím, že bude velmi podpůrné pro nás, pro všechny. A jinak ten nov má hezké aspekty od Neptuna, od Urana, čili tady bude hodně pomáháno v té oblasti transformace, bude nám pomáháno v tom, abychom případné strachy, nejistoty pustili, abychom si uvědomili, že to je něco, nějaký mentální vzorec, emocionální vzorec, který můžeme přetvořit, můžeme ho opustit. A to by nám mohlo hodně pomoct právě v tom následujícím období. Jinak během tohoto novoluní se otevírá téma právě rodinných vztahů, domova, třeba nějaké hnízdění,
budování si vlastního domova, zakládání rodiny a podobně. Jinak během července, 11. července Merkur bude ve znamení Lva, což by nám mělo pomoct v naladění se na takovou tvůrčí hravou stránku našeho života. Trošičku by nám to mohlo pozvednout náladu, lidově řečeno. A ještě na konci měsíce 28. července se Merkur dostane do Panny. Tady se naše mysl zaměří na určité detaily, bude takové postřízlivější, praktičtější. Venuše, planeta lásky, ženství, tvořivosti, je ve znamení Lva, což je příjemné. Trošičku tady má nějaké náročnější aspektíky, je tady kvadratura na Uran, což může vést určité když snaze změnit něco v našich vztazích, změnit něco i v našich návycích, abychom se případně osvobodili od toho, co nás nějakým způsobem omezuje. A 23. července se Venuše dává do retrográdního pohybu a tady vlastně na konci července i přes celý srpen se máme obrátit, jako když do vnitra a tam prozkoumat, jaký je náš vztah k vlastnímu ženství u mužů, jaký je vztah k ženství jako takovému a povede nás to spíš k tomu vnitřnímu usebrání a prozkoumání toho, jakou kvalitu mají naše vztahy, jestli skutečně vztahy, které aktuálně prožíváme ve vnějším světě, odpovídají tomu, co skutečně chceme, jestli je tady naše sebehodnota podporována, či není. Takže to bude takové jako spíše introvertnější období, což pro Venuši ve Lvu není typické. Venuše ve Lvu prostě chce milovat, chce být milována, chce být středem pozornosti, ale díky tomu, že se Venuše dá do toho zpětného pohybu retrográdního, tak to povede spíš takovému niternému zkoumání oblasti ženství, jak to máme vlastně my ženy se sebou. Zdali se skutečně dokážeme ocenit, dokážeme být autentické v projevech toho, co cítíme v projevu tvořivosti, jestli skutečně dáváme najevo, nebo dáváme ven to, co máme uvnitř, nebo jestli něco potlačujeme v sobě sama. No a 10. července Mars, což je planeta energie, vůle, vstupuje do znamení Panny. A tady svoji energii, vůli můžeme zaměřit za prvé jak na oblast práce, tak na oblast zdraví, k nějakému sebeléčení, uvědomění si toho, jestli je náš život, jestli máme zdravý životní styl, jestli své tělo dobře vyživujeme a podporujeme ho. No a velmi zajímavé bude v červenci to, že 12. července se osa lunárních uzlů přesouvá do znamení Beran váhy. Do této doby osa lunárních uzlů byla ve znamení bík štír, což bylo poměrně náročné. A teď se nám to mění. Teď vlastně se situace mění. A osa beran váhy nás vede k vyrovnání. A vlastně beran je já, to jsem já, to jsou moje potřeby. A váhy, to jsou jako když ty potřeby druhých, to jsou druzí lidé. Takže nyní budeme na ose já versus druzí lidé a budeme tuto osu harmonizovat. Taky je to o tom, abychom si uvědomili vlastní potřeby i takovou tu potřebu určité nezávislosti a máme na to pár měsíců docela dlouhou dobu, abychom
to propojili s druhými lidmi a s potřebami druhých lidí, ty, co jsou nám nejblíže. Tak, tolik asi v kostce astrologie v červenci. No a červenec je vlastně sedmým měsícem, takže co nám přináší sedmička v této kombinaci? Z numerologického úhlu pohledu je červenec měsícem, který nás má vést k hlubšímu propojení se s vlastními emocemi. Pochopení vlastních emocí. A sedmička je také číslo, které nás vede k duchovnějšímu vnímání světa i sebe sama. Tady by nám mohlo hodně pomoci pobývat v přírodě, protože číslo sedm obecně čerpá energii nejlépe v přírodě a dokáže, příroda jako taková dokáže zharmonizovat a pročistit naše emoce. Takže to bude hodně emocionální měsíc, citový měsíc a my budeme mít možnost si celé spektrum emocí, které prožíváme, uvědomit a tady něco v tom udělat. Pročistit, něco uvolnit, přijmout emoce. Když zjistíme, že jsou tady nějaké emoce, které jsou trošičku destruktivní nebo sebedestruktivní, tak ty opustit a vyčistit. Tak. Jdeme na srpen. Určitě. Výborně. Takže v srpnu, 1. srpna hned startuje úplněk. A je to úplněk ve vodnáři. Slunce ve lvu je v opozici na lunu ve vodnáře. A tento úplněk nás vede k uvědomění si a uchopení vlastní originality. Je to o tom, že intuitivně můžeme přijímat určité nápady, které můžeme využít ve svém životě. Je to i o tom, že si máme uvědomit, že nejenom máme pracovat a aktivně něco konat, ale také i to, že máme odpočívat. A právě když se naučíme vypínat, odpočívat, tak dáme prostor té intuici, umožníme intuici, aby nám do našich životů právě přinesla nějaký zajímavý nápad či impuls, kterému se budeme moct věnovat. Jinak během úplňku má Mars, který je v paně, hezký aspekt od Jupitera v býku. Tady skutečně by mohly skrze naši intuici přijít i nápady ryze praktické, jak zlepšit situaci v oblasti profese, případně i v oblasti financí. Tak, pak tady máme, na 16. srpna je novoluní, je to novoluní ve znamení lva. A toto novoluní se propojuje i s Lilith a propojuje se i ve volnější konjunkci s Venuší ve lvu, která ještě stále retrográdní. To je velmi zajímavé téma, no, zajímavé uspořádání, které otevře téma tvořivosti, téma sebevědomí. Tady hodně se budeme zamýšlet nad tím, zdali je důvěra v nás dostatečná, jestli skutečně si věříme. Lilith zase opět je tady ve hře, čili Lilith bude vytahovat z podvědomí veškerá traumata, zranění, bloky, které máme v oblasti sebedůvěry, v oblasti tvořivosti i v oblasti ženství, i také v oblasti vyjadřování lásky. Protože lev ovládá na fyzickém těle srdce a srdce je centrum lásky, takže tady nesmírně bude důležité lidově řečeno otevřít své srdce, vypracovat se srdečním centrem, se srdeční čakrou, skutečně to srdce otevřít, dát najevo, nebo neobávat se dát najevo veškeré svoje emoce, pocity. A Lilith právě může být trošičku výbušnější, takže emoce můžou být také výbušnější.
Takže bychom měli trošičku si dát prostor pro to, abychom někde zdravě ty emoce svoje mohly vyjádřit. To bude velmi zajímavé. No, pak tady máme, aby toho nebylo málo, tak ještě v srpnu máme druhý úplněk, těsně na konci srpna. 31. srpna je úplně ryba. A už máme sluníčko v Paně, 23. srpna slunce vstupuje do Panny. Tady už takové to letní období se pomalu začíná jako kýlit k tomu, že si máme uvědomit, že po tom létě, kdy je prostě pro dovolené, pro prázdniny, zase opět začne nějaké to pracovní období, nějaké povinnosti, tak slunce v Paně je v opozici na Lunu v rybách, toho 31. srpna. A Luna je ve volnější konjunkci se Saturnem v rybách. No a tady se nám propojuje duch a hmota. Tento úplně k nás má vést k tomu, abychom si uvědomili, že vlastně duch a hmota jsou propojeni, že nejsou odděleni. A my můžeme propojit vlastně naše fyzické hmotné já s oblastí naší duše, s emocemi, můžeme se napojit na duchovní svět a vlastně přijímat odtud impulzy, nápady, poselství, které nám pomůžou právě v tom hmotném materiálním světě. Jinak Merkur v srpnu, 2. srpna, už vstupuje do znamení Panny. Tady by naše mysl právě měla být racionální, zpřízlivější. Pozornost se zaměřuje opět na práci, na zdraví, na vychytání určitých detailů, které nám pomůžou dále v životě. A 23. srpna je Merkur, se dává Merkur do zpětného pohybu, do retrográdního pohybu, takže zase naše mysl se z toho vnějšího světa, jak když obrátí směrem dovnitř. Ještě ke konci srpna, 27. srpna, Mars, což je zase opět energie, vůle, vstupuje do vzdušného znamení Vah. Přímočarý, v tom dobrém slova smyslu jednoduchý Mars, se ve znamení Vah necítí příliš komfortně, protože on má rád jasné, jednoznačné jednání a konání, kdežto váhy znamení velmi diplomatické, než se rozhodne, tak to trvá poměrně dlouho, což je negativní stránka Marse ve Vahách, ale pozitivní stránka Marse ve Vahách je, že to je takový mírotvůrce, že se snaží skutečně řešit situace spíše tou diplomatickou cestou, než nějakou nedomyšlenou akcí nebo nějakou agresivní, třeba agresivním výbuchem. Mars bude mít 16. srpna, kolem 16. srpna, hezký aspekt od Urana, je tady trigon, je tady podpůrný aspekt, takže tady můžeme vyřešit mnohé, třeba co jsme doposud nedořešili nebo nevěděli, jak to řešit, tak tady mohou přijít impulzy, jakým způsobem svou situaci řešit. 22. srpna je Mars opozice na Neptun, což je příjemné pro tvůrčí lidi, pro umělce, pro duchovně jaksi pracující jedince, ale není to příliš praktický aspekt, takže kolem toho 22. srpna příliš nedoporučuji řešit něco prakticky nebo dělat nějaká praktická rozhodnutí. No a co se týče numerologie, srpen je tady pod vlivem čísla 8, pod vládou čísla 8, a osmička je číslo, které nás učí rovnováze. Osmičce se říká, že je karmické číslo. Je to o tom, že skutečně, když v podstatě ve svém životě nemáme rovnováhu, tak občas děláme nějaké věci, které vedou k určitým problémům, které se nazývají karmické, ale je to o tom, že v podstatě my sami si ty problémy tvoříme. Takže v měsíci srpnu bude velmi důležitá rovnováha. Také je to o tom, abychom učinili tady
nějakou rovnováhu mezi prací a odpočinkem. Takže ideální je co nejvíce odpočívat během sedna, vzít si dovolenou, být vlastně v kontaktu se sebou samým a se svými blízkými lidmi. Tak, asi tak to bude. Takže vlastně od června celé to léto nahrává a nasvědčuje tomu, jak z astrologie, tak z numerologie, abychom byli sami se sebou nebo prostě s blízkými, věnovali se vztahům obecně a tak jako celkově to bude gradovat a půjdeme víc do hloubky a určitě to bude velká jízda teda. Vlastně krásně si to shrnula. Hodně právě díky tomu, že bude docela další dobu nebo nějakou dobu Venuše retrográdní, tak co se týče nás žen, vlastně my ženy bychom se měli skutečně tak nějak zniternit nebo uvědomit si vlastní niterné pocity, potřeby, to, co potřebujeme, věnovat se sami sobě, no a hýčkat se. A co muži? Muži by nás měli hýčkat. Pro muže je to téma ještě náročnější, protože muži by měli být konfrontováni skrze ženství se svojí vlastní ženskou stránkou osobnosti, se svými emocemi, což samozřejmě není až tak jednoduché, ale věřím tomu, že nám to všem pomůže. Skutečně bychom měli být více citově jako otevřenější, skutečně tu srdeční čakru otevřít, nebáli se vyjadřovat své emoce, své obavy a vlastně tím, že vyjádříme své obavy, tak dáváme blízkým najevo, že jim věříme, že jim důvěřujeme, že nám pomohou, že nás podpoří a to by mělo celkově vyzdravit právě blízké vztahy, rodinné vztahy. Těším se na to. Věru, moc ti děkujeme za tvoje povídání a já bych ještě si neodpustila nakonec jednu otázku. Z předešlých let byly léta parná, bylo velké horko, byl nedostatek vody. Jak to vidíš teďka na tohleto léto ty? Jak by se to mohlo vyvíjet? No, pravděpodobně živly budou celkově aktivnější, ale který živel převládne, to je otázka. To skutečně nejsem schopná jak si říct, to bych hádala a do toho se pouštět nebudu. Moc děkujeme. Děkujeme, že jsi zase tady nám řekla další věci, další užitečné věci a těšíme se zase na podzim. Já děkuju moc a také se těším. Mějte krásné léto.